Jedním z problémů pro nové vlády je, myslím, že jim často neřeknou, jaká jsou skutečná tajemství, dokud nenastoupí do úřadu. Prezident byl velmi otevřený ohledně svého odhodlání odhalit, co lze o UAP zveřejnit. Jak víte, před pár týdny jsem dělal rozhovor s Donem Trumpem juniorem a je zjevně velmi zaujatý tímto tématem. Od té doby jsem měl více rozhovorů s lidmi z Trumpovy administrativy a také jsem byl kontaktován lidmi z obrany a zpravodajské komunity, kteří mi upřímně říkají, že si myslí, že je na čase, aby americká veřejnost a vlastně celý svět věděli, co USA skutečně vědí o UAP. Nemyslí si, že je dobrý důvod dál skrývat to, co mi říkají, což je, že lidstvo už dlouho komunikuje s pokročilou nelidskou inteligencí. Pracujeme na obnově jejich technologie. Ale myslím, že je to velký požadavek říct, že vláda rozhodne o zveřejnění těchto informací, protože existují skutečné národní bezpečnostní důvody. Chápu, proč by ministerstvo obrany mohlo chtít chránit technologii zbraní, pohonné systémy nebo energetické systémy. Ale myslím, že by prezident Trump mohl alespoň vystoupit a říct, ano, jsme si vědomi nelidské inteligence a pokročilé technologie, ale nehodláme tyto tajemství odhalit Rusům nebo Číňanům, potenciálním protivníkům. Ale myslíme si, že byste, veřejnost, měli vědět, že to máme pod kontrolou. Vracíme to pod dohled Kongresu, protože to bylo nesprávně skryto před Kongresem, dokonce i před předchozími prezidenty. Myslím, že by to byl opravdu velký krok od současného prezidenta, kdyby se rozhodl být otevřenější, upřímnější vůči americké veřejnosti. Jo, vím, že hodně lidí doufá v větší transparentnost v příštích 4 letech. Rossi, za asi 20 sekund. Kdo si myslíš, že by se to snažil ututlat a proč? Myslím, že většinou, Natašo, to pochází ze soukromého sektoru. Existuje skupina leteckých společností, které mají tuto technologii pod kontrolou a věřte mi, rozhodně ji nehodlají jen tak pustit. Rosse Coultharde, vždycky je skvělé tě vidět a vždy to vyvolává tolik otázek. Mockrát děkuji.